vlastně ta výstava, která je tady, už sama o sobě je rekordní. Ono je to tak, že my zapíšeme to, co jste tady viděli a v čem jste možná i soutěžili, do České knihy rekordů jako největší výstavu kreslených vtipů umístěnou v plenéru, protože těch vtipů je tam 617, což je takové celkem normální číslo. Autorů je 167, to je už taky jako číslo, ale už trochu lepší, 167 lidí se zúčastnilo, ale hrozně důležité je to číslo, odkud ty autoři jsou. Prostě ta výstava je složená od autorů, kteří pochází ze 47 zemí světa. Takže tom je výjimečnost té výstavy. Karel Urban, Bozivoj Švéda, Ladislav Melcer, Bozík Frýba, Včíl, jdeme na to. Pan zvukař nám to podkreslí, že jo, trošku muzikou. Dámy a pánové, krásné odpoledne, já jsem moc rád, že po včerejším dešti už je opravdu krásné. Já doufám, že jste se na našem druhém ročníku festivalu kresleného humoru bavili nejenom vtipama, ale i programem, který pro vás byl připraven, za což děkuju našemu městskému kulturnímu středisku. Už dneska vás zvu i na příští ročník, protože určitě bude. Hezky se bavte. V této disciplíně vyhrál, zvítězil, tam máme jenom jedno jméno, a to je Vladimír Dvořák. Vláďo, byl jsi nejlepší tapír, tak si to užij. Já jenom překládám, protože to nebylo přes mikrofon. Takže děkuju. Zase jste to nečekal. Tentokrát se to opravdu nečekal. Přeji všem hezké odpoledne. Naprchne, co znamenají svět. No to je, vy jste to čekal? Ne. A máte radost? Jo. Výborně, to bylo. První tři. Takže na 7. a 10. místě. Gregor, Nita, Mateus, Budzikovský. Jdeme tedy na první místo. První místo poputuje do Ukrajiny a výherce je Oleksi Kustovský. A ten převezme cenu s rukou pana starosty Jana Kuchaře. Щиро дякую організаторам цього конкурсу. Великий респект, бо це просто неймовірно, щось відбувається тут. Чесно кажучи, я бував лауреатом декількох конкурсів карикатур, але цей конкурс, цей фестиваль просто неймовірний. Великий респект місту і великий респект організаторам. Мірик Вострий, респект. Дякую. Já myslím, že netřeba dodávat krásná slova o respektu a o... A je to? Leda Vacková, 1994. A jak jsem říkal už několikrát, cenou je zlatý mobilní telefon. Gratulujeme. Máš radost? Mám. Velkou? Obrovskou. Tak výborně, tak ať slouží mobil. Popřeju vám ještě opravdu krásný večer, protože ještě pořád tady je co
vidět, slyšet a na co se koukat. Takže krásný večer a příští rok určitě ve Františkových lázních, druhý víkend v červenci. Nashledanou. Je tady mezi námi a já ho tady vítám v Františkových lázních, takže pane prezidente, dobrý večer. Ano, dobrý večer vám všem, dámy a pánové. Jsem velmi rád, že jsem byl pozván na tento festival humoru. A bude to zřejmě proto, že mám humor velmi rád, sám ho často provozuji, jo. A vy jistě víte, že podle mého názoru nejvíce legrace člověk užije se sklenkou dobrého alkoholu. A já doufám, že dneska večer si tady dám nějaké dobré moravské víno, jak je mým zvykem, jo. I když je pravda, že moje lékařské koncilium mi nedoporučuje konzumovat alkoholické nápoje, oni vždycky říkají, Miluši, když máš chuť na panáka, dej si místo toho panáka raději jablko. A já říkám, to je hezké, páni doktoři, ale kde já mám každý den sebrat 60 jablek? Takže dneska to bude bez jablek. Víte? Ještě vzhůru! Dobře, dobře. Takže to je finální koncert druhého ročníku festivalu, Mezinárodního festivalu kresleného humoru. Doufejme, že příští ročník bude stejně, nejméně stejně dobrý jako tento, protože tady byla skvělá atmosféra. Měli jsme tady 47 zemí světa zastoupených v podobě 167 kreslířů, což je úspěšný ročník. A máme ho skoro za sebou, ale nemáme ho za sebou, protože nás čeká finále. A to je samozřejmě Ondřej Hejma a jeho parta, která si říká Žlutej pes! Yeah.